Dnes proběhlo losování soutěže Velikonoční auto na víkend, kterou jsme zveřejnili na našem Hyundai Plus portále. Zaměstnanci hlasovali, kolikátý vůz v tomto roce vyrobíme v našem závodě. 2, 3 či 4 miliony. Správná odpověď bylo 3 miliony vůz a hlasování se zúčastnilo 920 zaměstnanců. Všem velice děkujeme. O vylosování jsme požádali naši zlatou zaměstnankyni Kateřinu Gáforovou z finální montáže. A teď pojďme se podívat, jak losování probíhalo. Zamícháme. Tak a já poprosím Kateřinu o vylosování. Můžete taky zamíchat vašičku a pořádně ze spodu. Tak, děkuji. Takže můžeme přečíst první jméno. Renáta Michrinová. Takže to je první výherce. Děkuji. Marek Pěchník, druhý výherce. Teďkom poslední. Děkuji. A třetí, Jiří Sochačí. Agenturník. Takže třetí, to je třetí výherce. A ještě poprosíme o jednoho náhradníka. Děkuji. A tím je Jaroslav Lauer. Takže výhercům gratulujeme. Pro upřesnění ještě víme o tom, že 149 odpovědí bylo špatně, takže našim zaměstnancům upozorňujeme, že teda budeme vyrábět 3 milionté auto, ne 2 milionté ani 4 milionté. Takže děkujeme za účast v soutěži a těšíme se na další soutěže a účastníky, které budeme přidávat na našem portále Hyundai+.